Ahoj děti, stranu 13, nadepsanou A13, zakončíme třetím cvičením. Tak pojďme se na něj podívat. Hmm, to je zadání. Zvládnete to sami, já chvíli počkám. No, jak jste to přečetli? Prohlížej první cvičení, druhé cvičení a napiš ano, ne. Proč máme prohlížet tato cvičení? No, protože tady máme takové věty, výroky, které nevíme, jestli jsou pravdivé nebo ne. To ověříme v prvním nebo v druhém cvičení, a pokud to bude pravdivé, napíšeme ano, a pokud to bude nepravdivé, ta věta bude lhát, tak napíšeme ne. Jdeme na to, musíme se ale vrátit sem. Tak společně zkusíme tu první větu. Laura kupuje královskou kopu, korunu, jo, a karnevalovou čepici za 13 korun. Tak jdeme zjišťovat. Laura, kde pak je o lauře? Tady. Takže budeme prohlížet první cvičení. Kupuje tu královskou korunu a tu karnevalovou čepičku. Tak zjistíme, že si je to tak. Laura si koupí, i je to tady. Ano, korunu. Takže to je pravda. Za 13 korun. Hm, vy už to tady máte vypočítané. To už jsme dělali, ale já ne, takže si to musím připomenout. Koruna královská 10 korun, a ta čepička 3 koruny, takže 10 plus 3 rovná se 13. Ano, tohle je pravda. Tak pojďme napíšeme sem ano. No a vy zkuste ty další dva řádky, ty věty, vyřešit samostatně. Až to uděláte, tak si znovu puste video a my to doděláme spolu. Tak jak jste dopadli? No, museli jste zase vyhledávat, že jo? Podíváme se, jak jste mohli po pokračovat. Kamil kupuje Ježíš má, Šeškovskou čepici za 4 koruny. Kde pak máme o Kamilovi? To už tady není v prvním cvičení. To je tady ve druhém cvičení. Tady je Kamil. Má 15 korun. No to nás zatím nezajímá. Ale tady koupí si tuhle čepici. Kupuje tuhle tu šeškovskou čepici, tak to je pravda. Za čtyři koruny. No to tady není napsáno, to musí mít tady nahoru. Tady je cena, ale tam je napsáno, co? Tam je napsáno, že stojí pět korun. Takže tohle není pravda. Takže do toho druhého řádku jste napsali ne. Kdyby to měla být pravda, jak by to vypadalo? Kamil kupuje tu čepici za pět korun, že jo? Mm -hmm. Tak, a jak jste se vypořádali s tím třetím řádkem? Vezmu na to ještě jinou pastelku. Zase kamil, takže zase budu hledat ve druhém cvičení. Má po nákupu 10 korun. Aha, to vlastně byla tady ta otázka, kolik korun má po nákupu, takže vy to tady už máte spočítané a já to musím znova počítat. Takže má 15. Koupí si čepici za 5, 15 minus 5 rovná se 10, takže ano, po nákupu má 10 korun. Takže tady jste opět zapsali ano. A my se podíváme, jestli to mají napsáno i tady, a já to vidím, mají. Ano, ne, ano, jako to máme my. Tak dalo to hodně práce to vyhledávání, no když umíte pořádně číst, tak si myslím, že ne.